Dneska ti ukážu, jak vydělat velký peníze. A to i když je velká krize. Uděláme s Lučím pořádnou vloupačku a potom v bazéně kvalitní koupačku. Konečně budu za vodou, ale budeš čumět, co se stane najednou. No, to je půjde. Někdy si takhle prostě tajně zdekuju z baráku, abych si chvíli odpočnul. No a tady si dám prostě relaxu knížky. Normálně tady čtu a vzdělávám se. Dělám si srandu, jdeme odpalovat lidi. Tak jo, tady máme. Co tu se kraje? Danglesy, prosím tě pomoc. Hledám tě tady přes celý město. Já nevím, jestli to vyjedu. Kámo, co ty za pestivce? Co chceš ty, starý dětko? Ježišmarja, já nevím, nechceš to hnedka ukončit? Už jsi takový jako tady trošku v Robloxu zbytečnej. Ale Danglesy, prosím, pomoz mi. Jsi jediný, kdo mě může pomoct. Ježišmarja, tak se ke mně jako úplně nepřibližuj, jo? Tráhne z tebe takový ten stařický smrad, foj. Hele, Danglesy, mám pro tebe takovou nabídku. Určitě se ti bude líbit. Nevím, jestli se mi bude líbit ta nabídka, ale ty se mi, dětku, fakt nelíbíš, jsi strašně šarednej. Ale prosím tě, hele, mám tady u sebe klíče od domu, kde se nachází 10 milionů robuxů a ty je můžeš získat. Počkej, 10 milionů a ty si tady kamo přišel flexit, nebo co je, jak to mám jako chápat? Ale ne, Danglesy, já ti nabízím 10 milionů robuxů, když pro mě něco uděláš, nějakou prácičku. Jo, chápu. Sorry, ale já nejsem žádný služebník. Navíc si pěkně poprosil, ty prstivý dětko. Jak klouže dolů, no jo. Poprosi kojnýho, co jsem jako nějaký sluha. Počkej, on říkal 10 milionů robuxů. Kámo, no možná bych si to jako nejradši rozmyslel, dětku. Hele, dětku, asi jsme to vzali za špatný konec. Možná bych těch 10 mega chtěl, jenom prosím tě, po mně nechtěj žádnou náročnou prácičku. Super, jak říkám, Danglesy, ty jsi jediný, kdo to pro mě může udělat. A jsem rád, že to uděláš pro mě zrovna ty. No, mě se sice moc nechce, ale pro těch 10 mega to bych se mohl přestěhovat, to prostě bych žil jako milionář. Jo, tak jo, jediný, co pro mě budeš muset udělat je. Ale fakt bedlivě poslouchej a dávej pozor, jo. Sakra, kámo, já jsem ho zabil, jsem ho neměl možná skupovat z toho kopce. Dětku, praver se, sakra. Já jsem v pořádku, hlavně už na mě neskákej. Já tady prober se, říkám, tohle něco jako umělý dýchání, nebo jak se to jmenuje, masáž srdce, prober se. Já jsi v pohodě? Počkej, tak teďka jsem ho možná zabil. No co už? Ale dětko, tak promiň, no, asi ta prácička nevíde. No to se stává, radši půjdu domů a budu dělat, že se jí se stalo. A co jsem to provedla? Vždyť já jsem ho zabila. Přesně tak, zabila se ty. Ještě počkat, paní, když už jsme u toho. Tady si vemte do ruky tuhle zbraň. Jo? A na co? Dělej, sakra. No a k čemu mi ta zbraně je? Přibližně za 20 sekund to poznáš, ale já zrám z místa činu, měj se. To vám nedali jiný služební vozidlo, policie města Blue Gameru, stojte. Aha, tak tohle je jasná vražda. Počkat, co? Já jsem nic neprovedla, ta zbraň dokonce není moje. To si myslíte, že jsem tak hloupý, nebo co? Však u soudu si popovídáme. No nic, kámo, tohle bychom měli a teďka se jdu v klidu vyčilovat. Počkej, co teď někdo říkal? Že má klíče od domu, ale ne. Já jsem toho dětka nestihl ani prohlídnout. A sakra, tohle není dobrý. No nic, potřebuju okamžitě Luigi se dostat se k tomu dětkovi. Jestli ten dědek je milionář, tak by mě to zabezpečilo do konce života. No ale přesto by si mohl kupovat můj merch na Real Geeku, kámo, na to nezapomínej. Takže smrade, máme tady hezkou brigádku, jo? Když to vyjde, tak ti dám jeden Robux. A já budu mít 10 mega. Cože? Jeden Robux, taťko? No já nemám žádnej. No tak jo, tak já to teda beru. No jestli, že to bereš. Hele, jediný, co budu potřebovat, je, aby si sehnal lopatu. A asi budeme kopat, a to rychle. No to si zajímavě, tak jo, taťko, jdeme. Tak, já jdu nastartovat káru a musíme se rychle dostat k tomu dětkovi. Jdu si byste v chladňáku, už se chladí. Počkáme, až se zakupou a ten klíč potřebuju, sakra. Taťko, lopatu mám, můžeme. Tak, a já mám otroka, který bude za mě hezky makat a vyrážíme. Hele, Luigi, si doufám, že jsi připravený, budeš kopat fakt velkou jámu. Taťko, to už asi zvládnu, ne, když jsi mě vždycky nutil kopat bazén. To je pravda. Ty jsi na to vlastně jak dělaný, no super. Hele, vezmeme to tudy a nejprve prozkoumáme okolí. Tak, Luigi, si hlavně se sakra je prozrať, jak to vypadá. A koukám, že tam ale nikdo je. Hej, Luigi, si, kde seš? Já se snažím, už jsem tady, taťko. No, jak to vypadá? Hele, Luigi, si vypadá to zajímavě, počkej, vezmu si dalekohled. Tak jo, hele, zrovna tam bulej nad jeho hrobem, což je paráda, za chvíli odejdou a hezky toho dětka vykopeme. Počkat, co, taťko, jak to myslíš? Hele, neboj, to bylo jeho poslední přání, říkal Danglesy, až umřu, vykopej mě a seber mi klíčky a budeš mít všechny moje prachy, tohle říkal. No, nevím, taťko,
Mně se to jakoby úplně nezdá. Myslíš si, že ti na to skočím? Budeš muset smrdit nebo tě odprásknout. Tak jo, jak to s tím vypadá? No jak mohl umřít tak mladý? No, o čem to mluvíš, lásko, však to byl už tady páprda. A ty už taky zmlkni. Jdeme zpátky do auta a jedeme. No, to je dost. Rest in peace, dětku. Přesně tak, a naše chvíle začíná, takže smrde, drž se jo, tohle bude trošku vyrval, jak se tam dostaneme. No a cože taťka, jak to myslíš? No prostě, že to asi trošku bude bolet, tak rozjedeme se na to, a jde to mohulit. Já, kámo, vezmeme to takhle bočákem, já, jsme tady, haha. Tati, nám lidi šoupl, jak řídíš. Ale prosím tě, v klidu, hele, a jsme tady u těch náhrobků. Takže Luži, jestli si dobře pamatuju, tak musíš vykopat tady tu žuznu. A tam bude ten plesivý dědek, takže si dej do toho. Tak kámo, já si tady na chvíli odpočinu. Ach jo, tačko, tak teda zůru do toho, no. Já, a to bude dřina. Všech život je dřina, a už je neruš. Já, kámo. Já, tačko, už to asi mám, ty, já už jsem to skoro vykopal. Počkat, co to? Cože jsem to měl vykopat? Počkej, co? Už to máš, no, kde je ten dědek? Co? Počkej, děláš si srandu. Ty jsi vykopal přesně tady ten hrob a vytáhl se kostru? No, taťko, však si říkal, že mám vykopat tenhle, kdo je problém? Počkej, kámo, to snad není možný. Kdy ten dědek byl přece celý. Jako už byl nějaký strouchnivělej, jo, ale jak kostra. No, já nevím, navíc tady nejsou klíče. Hele, asi jsme to pokazili. Hele, zkus vykopat tady tenhle hrob, to bude určitě on. Co, taťko? Dělej smradému marshmallowkovi, řeknu, že tajně užíráš sladkosti. A já jenom, že taťko, tak si do toho pustím, jo, zatím si odpočin. A no vidíš, ježišmarja, co tady s tou mrtvolou teďka, pošlem tě kam na výlet, kamaráde. A tak maké, já si ještě odpočinu. Jak jemu ty, taková poda. A taťko, myslím, že to mám, vytáhl jsem tu roka ven. No vidíš, to konečně to vypadá dobře, aha, teď už jenom hezky rozdělat tu rakev, jak tak. No to je klasika. A mrkneme se dovnitř. Dělej, otevři se, sakra. Taťko, je to on. Hele, je to on, a dokonce ho zakopali s vozíčkem. No jo, dětku, tak co tady máš? Taťko, proč ty klíče vlastně nedal předtím? Mu se stala hrozně zlá nehoda, byla to fakt úplně smůla, no to neřeš, tak. Hele, mám ty klíčky, paráda. Tak, teďka už jenom zjistíme, kde je jeho bejvák. Ale to už nebude tak těžký. Jupi, taťko, a dostanu ten jeden Robux. Hele, makal si jak drak, tak dostaneš možná i dva. Zase dáme do kár. Já si myslím, že vím, kde ten dědek plesivej bydlí. Jupi, taťko, tak to jo. Hele, a teď se na něco těš, jo, protože se zastanou asi milionáři. Ten dědek je prostě zazobaný. Cože, tati? Přesně. Takže smradu, jestli se nemýlím, tak dědek bydlí přímo. Co? Já mu říkal, že má 10 mega, bydlí v takový hnusný chalupě. Jako nevím, ale tenhle barák se mi vůbec nelíbí. Nechápu, proč v tom baráku je tráva na zemi. No, taťko, že můžeme dovnitř? No jestli, že už jak máme klíče, co jsme tomu dětkovi vzali. Tak, a jsme tady. Hle, má to je spod grilos. Tak dětku, prstímej, kde to máme? Jo, tady je výtah, paráda. No ale jinak je to fakt odporný barák, to musím uznát. No ani žádný kokýnka v ledničce nemá, taťko, ach jo. Zas bys vyžíral špekou, ne? Hele, počkej tady, jdu do druhého patra. Kdy mi něco střílej, ale zbraň ti svoji nedá, tak nevím, či budeš střílet. Ale ne, hlavně tvým zadkem. Jdu nahoru. Zatím to vypadá, že mi ten dědek kecal, že jsme ho zbytečně vykopali. Teď mi došlo, že jsme ho nedali zpátky. Chudák dědek, který tam bez tak plesivý. A třeba si toho nikdo nevšimne. Dědečku, ještě jsem ti zapomněla dát růže na hrob, proč je tady ta mrtvola? Počkat, a kdo vykopal našeho dědečka? A kdo zneuctil jeho hrob? Co si to dovolili? Tak dědečku, co teda skrýváš? Strašně hnusný barák, to jako musím uznat. Když tady nemá žádný prachy, říkal 10 mega. Ach jo, aspoň si odskočím, když už nic. Počkej. Tak tohle, kámo, nechápu. Když potřebuješ jít do šaty, tak musíš přes záchod. No dědečku, co tam máš schovaný, jo? Co to sakra? Takže 10 milionů ve zlatě a ještě k tomu sejfos? No tak tohle je úplně co jiného, kámo. Jsme milionáři, hahaha. Teďka hlavně nic neříkat Luigimu, jo, protože ten by se zbláznil, že mu mám na ty jenom jeden Robux. Mňam, tak nakonec tam nějaký kokýnka pili. O taťko, tak co jsi tam našel? Hele, Luigi, si vůbec jíst tam není, ale slíbil jsem ti jeden Robux, tak tady máš dva za to, že jsi vykopal dva hroby a můžeš jít. Hehehe,
hlupák a já jsem milionář. Teď už to jenom tajně dostat do auta. Tak, všechno jsem tu narval do jedné tašky, takže jsem už prakticky milionář. Narvat to teďka jenom do auta a celý to proluftujeme. Co si koupím, kámo? Ježišmarja, tolik peněz. Sakra, co tady děláš? Bačko, kde jsou tolik peněz? Ale není to, jak to vypadá, jo, ale sakra. Teď jsem říkal, že máš jít pechromu. No to jsi neříkal. Ale to satre. Ale nic neviděl, jsi již nic neviděl. No promiň, tačko, ale jestli nechceš, aby to zjistila maminka, tak mi dáš aspoň nějaký peníze, nebo mi něco koupíš. Ach, já už jsme u toho. No dobře, hele, smrade, mám momentálně 10 milionů robuxů, takže mi řekni, co potřebuješ. Tačko, víš, že jsem vždycky chtěl tu babetu, tak aspoň jednu babetu bych chtěl. Sorry, to je minimálně 500 tisíc, to mi zbede jenom 9,5 milionu. A dobře, teda, koupím ti nějakou, ale nějakou totálně taplu, aby se ti všichni spáli. Jubi! Čau, tačko, podívej se na to! Jo, to je přesně pro tebe taková trapná motorečka. No nic, ale jdu se na to zeptat, ale to bude stát cca 500 mega. Mám 10 milionů, takže to bude v pohodě. Pane, rád bych si koupil tamhle tu zelenou motorku. Kolik to stojí? Jo, tati, počkej, já možná chci tohle, to bude lepší. Co? To jsi zblázil jste? Ale tak tohle ti fakt jako nekoupím. Stojí 2 miliony robuxů. 2 miliony? Dobře, smrade. Hele, dám ti 2 mega. Koupíš si tuhle trapnou motorku a už si dáš pokoj. Je ti to jasný? Takhle, tačko, to beru. Dobře, hele, tady máš ty prachy. A můžeš být rád, že tě neodprásknu. Děkuji, pane, s vámi je radost obchodovat. Tak, smrade, doufám, že si na tom vyflakáš totálně tlamu. Měj se. Ach jo, tohle je fakt konec, ale dobrý, mám 8 milionů a teďka bych si měl. Kámo, proč jezdím v téhle hnusné plečce? Mám 10 milionů, tak si koupím za něco lepšího. Tohle tady prostě někde rozstřelím. Jak? A koupíme si jaký nový fáro. Hele, když už jsme u toho, chtěl bych si koupit nějakou totální raketu. Třeba za 4 mega. No dobře, pane, za 4 miliony by to šlo. Podíváme se společně na to. Trefano, to je parádní motorka. Počkat. Co ti, co se to stalo? Na mě leží ta motorka. Já teď mě neutravuj, smrade. Zrovna jsem si koupil za 4 miliony. Tohle luxusní fáro. Sice jsem teďka z fleku utratil 6 mega, ale 4 mi ještě zbývají. Paráda. To je úplně super, rodič. Jdeme si pořádně užít s touhle parádní károu. Na tohle se budou nabalovat kočičky na váseň. No, pomozte mi někdo. Není mi vůbec pomoct. Já, to je tak fajn být milionářem. Sice jsem přes polovinu prachu už rozházel, ale ten život, to nic, koupím si nějaký parádní barák. A teďka provezu Marshmallowka. Je, Marshmallowku, co tady děláš? Hele, dívej, co jsem si zrovna koupil za poctivě vydělaný prachy. Víš, že pořád žiju v práci. To si já srandu, tak já ti dám jednou na starost ludio, a ty tohle? Bože, o čem to mluvíš, když jsem mu koupil dokonce motorku, tak jsem odej táta. No právě, ty o tom asi ještě nevíš, ale Luigi je v nemocnici. O sakra, doufám, že ho zavřeli do nějaké nemocniční klece aspoň. Druhý nápad, mohl bych mu koupit nějakou luxusní klece. Ať se má dobře. Ty to pořád nechápeš, Luigi možná umře. A sakra, rychle nasadej do káry, tak tohle není dobrý. Ještě jsem milionář, seženu toho nejlepšího doktora a postaráme se o něj. No tak rychle. Jo, prosím tě. Pane doktore, jak to vypadá? Dobrý den, pane Danglesy. S Luigim to nevypadá vůbec dobře. Momentálně na operačním sále a čekáme, jak dopadne operace. Bohužel potřeba by postoupit jeden zákrok, který ale bohužel stojí dost peněz. A sakra, hele, musím si to přepočítat. Zbývají mi ještě 4 miliony, jo, takže si myslím, že to zmákneme easyčkové. Však nemocnice jsou drahé, ne? Ukaž, jak to vypadá. Sakra, Luigi. Já jsem ti to říkala. Kámo, jak tam leží úplně celý zdrcený. Chudák jeden medvěd tlustý. Vyžranej. No dobře, tak povídejte. Povídejte kolik, hele. Bude to masný. No upřímně ano, 1,5 milionu. Sakra, co? Dobře, v téhle tašce teda máte 1,5 milionu a postarejte se o Luigiho. No dobrá, tedy tím pádem to váš syn možná přežije. Neboj, Marshmallowku, všechno bude dobrý. Teďka jsme lovatý, máme ještě. Sakra. Už mám jenom 2,5 mega, co s tím budu dělat? No co bys si s tím asi dělal? Tohle bude mít Luigi doživotní trauma. Musíš to nějak vykompenzovat. To je pravda. Hele, neboj. Koupím ten luxus. Příští barák tady v Brew Game, no, a všechno bude zase jako dřív. To, co jako dřív, ještě lepší než dřív. No, peníze tohle nespraví, to si nemyslí. Ale prosím tě, za prachy si koupíš úplně všechno. Za prachy bych si koupila i tebe, teda promiň. Cože? To jsem asi přijedla, ale máš malou, nedělej to. Ještě to zopakuj. Au, ona mi tady nové liska nasadne ke kvalýmu děcku. Au, víš co? Hele, starý se o Luigi, jo. Au. A já zatím sežiju ten barák. Zbývá mi 2,5 milionu, to už skoro jsem milionář. Já. Určitě se tady prodává nějaký barák, ne?
No ty krávo, tohle je přesně ono, hele. Já ho beru, kolik stojí? Ještě ten lustr a tak prostorný, no povídej. Ale ano, pane, tahle krásná prostorná vila, která má obří garáž, stojí přesně 2 499 999. Kámo, tak to má přesně a zbyly mi ještě jeden Robux, ještě vydělám. Tak jo, tady máte veškerý prachy, já si vezmu z toho jeden Robux a je to. Paráda, teď já vlastně žádný jiný prachy nepotřebuju. Káru mám, barák mám, co jiného v životě potřebuješ? Ne, to je hlupák, tak jo, děkuju, pane, mějte se. Já, to až uvidí Marshmallownek, ty budou koukat, co jsem zařídil za totální vilu. Vado, tak to je super teda. Dangly, to jsi měl tolik peněz. Ale jasně, lásko, a dokonce mi zbyl ještě jeden Robux, úplně v klidu, hele, všechno zvládáme. Teď si jenom tady dolů zaparkuju káru, protože ta garáž, mua, to je úplně skvostný. To jo, to mi všichni budou závidět. No dobře, Dangly, tak co kdybys třeba šel nakoupit něco na jídlo, bez taky prázdná lednička. No jasně, hele, ale mám jenom, a sakra, a už jsme u toho. Já mám totiž jenom jeden Robux. Co? Počkat, jak to myslíš? Nechceš mi doufám říct, že jsi utratil všechny peníze a teď nemáme vůbec nic. Ne, neboj, jdu vyprat do banky, úplně se jako nestrachuj, to já myslel hotov je. A sakra, už jsme máj. No nic, ale použiju svoji helikoptéru teďka na wow. Proletím se v ní, než tě Marshmallownek zabije. Kámo, nějak to vyřešíme. Peníze se dají vždycky sehnat, prostě si je půjčím nebo já nevím něco. Kámo, tím vrtulníkem se všude tak strašně rychle. Já vezmu to zkratkou, tak. No ale dobrý den, pane Dangle, si přijete si. Nazdárek, ty šašku, ale potřeba. Chtěl bych počít prachy, je to možný? Přibližně 200 tisíc robuxů, ono to jako bude úplně stačit v klidu. Aha, 200 tisíc, no. Co jsme tak koukali, tak jste měl na účtě aj 10 milionů. Takže když to počítám, tak to samozřejmě nebude problém, pane. Určitě vám půjčíme. Jo, díky moc, paráda. Takže mám teďka 200 litrů. Za to si myslím, že chvíli vyžiju. A zatím můžu flexit svoji luxusní helikoptéru a paráčkem. Ještě jdu nakoupit za ty prachy jídlo a valíme. Jaká je to, že jo, paráda. Koupil jsem všechno, nevím, jak jsem to udělal, ale stálo mě to 190 tisíc, takže mi zbylo už jenom 10 tisíc robuxů. Koupil jsem si totiž aj tenhle košík, abych to nemusel tahat v rukách, takže by to trošku jako dali masnějc, ale nevadí, že jo? Takhle můžu si nakupovat pořád, je to fajn být milionář, sakra, Bengo, co tady chceš? No pane, přijde vám to v pořádku, zablokoval si tady celou cestu, vidíte tu kolonu, proč stojíte tu helikoptérou tady na silnici? Ale já nevím, že bych to parkoval takhle, když jsem to dával podélně. To je snad jedno, ne, helikoptérou se tady snad neparkuje. No tak pardon, já to odparkuju, žádný strachy. No tak to teda ne. Hezky pokuta 300 tisíc, koukám, že na to máte. No mě zbylo jenom 10. Počkat, jak to jako myslíte, co to teďka znamená? To znamená to, že máte pokutu 290 tisíc. Zaplaťte to co nejdřív, jinak se o to postaráme. Kámo, to snad ne? Takže jsem jako teďka minus 290 tisíc v dluhu. Ale prosím tě, to jsou nějaký kiry. Hezky poletím zpátky a všechno bude v cajku. Někde ty prachy určitě sežeru. Žádný strachy, kámo. Tak, nakoupil jsem všechno v cajku. Já to jsem ráda, Dangly, už se tady dávám celý dokucu. Ještě jsem přes internet koupila pár přípravků a dalších věcí. Stalo mě to 300 tisíc. Co? Počkat, to mi jako chceš říct, že jsem teďka skoro půl mega v dluhu. Ne, to bude dobrý, to bude dobrý. Hele, prostě se zamčíme v baráku, budeme dělat, že jsme doma, to je v klidu. Tak, já se na to posadím. Hlavně se nestresuj, to všechno bude v pořádku. No, to ti přijde ti v pohodě, že jsem na vozíčku. A ty mě ještě zavřeš do kleca. Ale smradí tě, to celá zlatá. To je 24 karátový zlato, to si máš užívat tuhle klec. No, nevím, taťko, není mi to moc příjemný. Hele, tak víš co, plán B, tohle se ti bude líbit. A co to? Projedeš se. Au, to bolelo. Zůstaň hezky ve sklepě a co to, kdo klepe? Haló, je doma Dangles. Co to sakra chceš, kámo, co se děje? No, dobrý den, pane, přišel jsem kvůli těm dluhům. Dlužíte skoro půl milionu robuxů a peníze nikde. Hlavně, že si žijete tak krásný domě. Jo, to si žijeme, kámo, hele, to je půl mega, to ti nějak seženu, ale teď mě nezdržuj. Musím jít za Marshmallownkem, že jo, Marshmallownko, sakra, zachraně jsme úplně v háji. No, pane, my vám to splatíme. Počkat, jak splatíme? My dlužíme nějaký prachy. Jo, půl milionu. Dobře, tak jaký máte řešení? No, nebojte se, pane, nejste jediný. S tímhle už jsme se mnohokrát setkali. Tenhle dům se zabavuje a vlastně přijdete o veškeré majetky. Žádný strach. Žádný strach? Já ho odbouchnu. Normálně tě, kámo, odbouchnu. Ano, to můžete. K tomu všemu ještě půjdete sedět. Dangly, nedělej to. Ach jo, tohle je konec. Ach jo, kámo, z milionáři na bezdělka za 24 hodin. Já jsem tady schopný, ty tady bydlí v toj tojce. Ach jo, to je fakt nechutný. Každopádně kupujte si můj merch, ať se z toho nějak dostanu. Na Real Geeku.